Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším videem z Hearthstone arény. Jdeme pokračovat našem Hunterovi. 1-1. Nějak úžasný výsledek zatím. A snad se nám to podaří trošku vylepšit. Ten deck má na takový jakoby průměrný výsledek. Není to, kdo ví, jak zázračný. Ono taky bude záležet. Taky bude záležet na tom, proti komu nás to spáruje. Na tom bude hodně záležet. Protože to, jaký máte vy karty, je jedna věc, ale to, jaký karty má ten druhý, to je zase věc druhá. A hlavně to, jak to umí, to taky samozřejmě hraje svou podstatnou roli v aréně. A draw si necháme. Tohle. A hodíme Tigra a Argus. Zase opět začátek je nevalný, i když tam máme tam Leprnoma, máme tam Worgen Infiltratora, kteří jsou za jedna mana, mohli bychom je hrát v prvním kole, ale jak se zdá, není nám přáno. Snad nemá Northshire Clerica. Ne, má slepici z nějakého zátýho důvodu. Ale on bude mít Well and Chosen. On dost možná bude mít Well and Chosen nebo něco takového, čímž upgradene tu slepici. A otázka je, jestli bude mít čím enragenout. OK, wow, to jsou zajímavé karty. Ale jich docela dost a já nemám teďka zhruba, jak se s nimi vypořádat. No, můžeme to udělat pomocí Razorfen Huntera. To se zdá být docela zajímavé řešení. Vůbec by nebylo špatný, kdybys mě ignoroval, zvětšil ještě svůj board a já mohl zahrát Unleash the Hounds. To by vůbec nebylo ale marný. Že bude mít Well and Chosen? Že? Ne. Power Word Shield. Zabije mi mýho. A je takhle. Proč takhle? Co se stalo? Jak to, že se to zase... Protože ho vyhýloval. Ano, jasně. Lol. Ach jo. Máme 3 kill komandy a já opravdu tady nemíním tady zaobírat tohle slepicí. Takže takhle. Kill command na slepici, to je opravdu vrchol teda. To je něco neuvěřitelného. To je skutečně nevídaná záležitost. Zabít ho nemůžeme. I když máme quickshot. Můžeme zkusit Gnomish Inventor. Aspoň nám dá draw a on ho s takovou vyšší pravděpodobností nebude moc zabít. Klejvzuka. To není špatný. Do příště. OK, bude ho moc zabít. Jo. Já bych potřeboval ještě o jednu manu navrch. Bych mohl zahrát Unleash Knife Jugglera a Timberwolf.
A nebo Unleash a Arkán spíš Golem, to by bylo ideální. Aha. Co Unleash? Co Unleash? Glaivezuka. A Timberwolf. Kolik mi to dá? 1, 2, 3 jenom. Ech. To mi toho moc nedá teda. Zkusíme to takhle teda. Zabijeme Vorgena. Nezabijeme Vorgena. To je blbé. No, kdybych zahrál Glaivezuka, Timberwolf. No, to jsem mohl, no. To je fakt, to by bylo o něco lepší. No nic. Tak. Aspoň se to vyčistí, tam není vícero věcí. Tenhle pán mě taky zrovna dvakrát se mi nelíbí. Zvlášť za předpokladu, že má holinovu. Ještě někde v ruce třeba. By nebyl hezký obrázek. Ovšem v současné chvíli tak nějak nemá moc co zničit. Můžeme Glaivezuka Kill Command, nebo spíš Timberwolf Glaivezuka Kill Command a Hero Power asi, pokud něco nepřijde. No, tak co bude? Máš 2 many. Co ještě můžeš zahrát? AFK? Že by? Co? Ne? Uvidíme. OK. Hned se to rozvíme, jestli je AFK. Vypadá, že ano, protože myš má stále na stejném místě, na svém portrétu. A nehýbe s ním. Třeba si jenom odskočil, to je taky možný. To se taky stává, že člověk ho potřebuje jít na záchod někdy. No. Tak se zatím podíváme, co tady všechno můžeme udělat. Můžeme tady vypustit bazének. Bum. Nemůžeme to vytáhnout zase? Ne. Může to napustit? To víš, že to můžeme napustit. To je paráda. OK, takže jo, náš oponent odešel. To je... Proč ne? 2-1. Tak aspoň to nebude úplně taková katastrofa. Jednu hru jsme vyhráli, jedna nám byla darovaná. A podaří se nám ještě aspoň tu třetí teda. Když já vím, cílit na 3-3 je docela trapný po tom, co se nám povedlo 11-3. Ale hold, časy jsou krušné. Tohle je opravdu příšerné. No tak, umíme to líp přece, ne? No, asi ne. Prej ne.
Prej to líp neumíme. Takže... Takže si to prej asi nezasloužím. Super. To je krásný. Já tebe taky zdravím, ty. To je taky hezký. Všem docela dobrou, nebo docela výhodou je to, že ty minioni zatím nedělají příliš velkou damage. To nemá cenu. To si myslím, že taky nemá cenu. Takže Animal Companion. Liok. Pokud nemá Soulfire, tak se ho nezbaví. Problém je, že já se nezbavím... Unleash the Hounds. Unleash the Hounds. Nevypadá, ale vůbec blbě. V tomhle případě. Všem. Má vůbec cenu to dávat teďka, když to můžeme zahrát společně s Flesh Eating Ghoul? Bude muset obětovat všechny miniony, pokud nemá nějaký kouzlo, aby se přes toto dostal. Au. OK. Ano, může si to dovolit teďka, vzhledem k tomu, že má... začíná mě trošku štvát, jen co je pravda. Jednu manu, jedna mana mi chybí, abych mohl zahrát Flesh Eating Ghoul a Unleash the Hounds. Ale opravdu už. Ale myslím, že Unleash zahráme tak jako tak. A nebo Flesh Eating, teda Unleash the Hounds a Kill Command. Ty bláho. Tak budeš útočit? Nebo nebudeš útočit? Abych pravdu řekl, bral bych, kdyby neútočil. Opravdu ne. No, Unleash the Hounds se zdá být nyní poměrně nepříliš vhodné. Co by se stalo, kdybychom zahráli Unleash the Hounds? Máme 3 čoklíky, 2-1. Pomocí Senjina zabijeme Taunt, pomocí jednoho čoklíka Divine Chill, pomocí druhého čoklíka Scarlet a pomocí třetího čoklíka a Lioka zabijeme tu Mistress a zahráme Hero Power. Asi jo. Asi to tak uděláme. Tak. Čistili jsme board, což samozřejmě nás nechá zranitelným vůči Hellfire. Jen mě opravdu mě štve, že jsme neměli tu manu navíc. Flesh Eating Ghoul by byl krásný, úplně ideální. Ten by byl... ten by byl skvělej. Ale my zahrajeme... Co zahrajeme? Kill Command a zabít to. A Face. A Flesh Eating. Nebo Dark Scale Healer
a zabít to. Kolik on healuje? 2. Takže... Asi to uděláme takhle, flash eating, kill command. OK. To jsem se přesně obával toho. Ale půjdeme face. Půjdeme stejně face. Ať on se dostává přes ten taunt. Ten darkskej healer nemusel být vůbec špatný, teda bych pravdu řekl. Ten mohl být o něco lepší. Snad nemá dark bomb nebo něco takovýho. Nemá. Kill command. Ten má 6-3. Tak. Ještě může mít Mortal Coil. To je poměrně nepříjemné kombo. Ouša. No. To bylo dobře zahraný. To bylo docela dobře zahraný, no. Ale je po něm. Jajajaj. Dobrý, tohle vyšlo. Tohle vyšlo krásně. Vyšlo se nám pár. Sešlo se nám tam pár věcí. 3-1. Nevím, u mě osobně vždycky, protože nevím, to jako tu arénu ještě nějak extra neumím samozřejmě, nebo tak nějak jako skoro vůbec, ale vždycky takovým tím základním cílem, který mám v té aréně, 3-3. Pokud je to 3-3 a víc, jsem spokojený. 3-3 je tak jako, OK, dobrý. Aspoň to nebyl propadák. 4-3 už je. Super, bomba. Super, dobrý, beru to. Proč ne? Ale to je docela zajímavá křivka. Ale cokoliv pod 3-3 je blbé, tedy to samozřejmě, to ano. Ale nevím, myslím, že s 3-3 se dá docela žít. Když to samozřejmě neumíte ještě nějak pořádně. Jakože to neumím. Tak, mák, že by si vzal smite. Teda mák, priest, že by měl smite, nevím. Dáme si tam... Ahoj, feel icky. A budeme trošku udržovat křivku a minci si necháme, protože ta mince... No, minci si necháme, uvidíme, co budeme mít na kole. Ugh. Uvidíme, zdali budeme mít co hrát na třetím kole. Protože... Třetí kolo... A máme hrát co třetí kolo, vlastně, když tam přišel Arkan kolem. Třetí kolo... Pak zavánělo mincí a Arkan Nullifierem, ale to teďka nehrozí, díky Arkan Golemovi. Jak... Co teda budeš tradovat? Takhle? A takhle. Aha, to je zajímavé. Dobrá. On dostane plus 1 útok? Dostane plus 1 útok. To je šance tohle, která se jen tak nenabízí.
to je prostě... Mám tam jediný multishot. Nepřišel mi ani jednou z těch čtyřech her vlastně. A teďka konečně a zrovna v tak ideální situaci. Paráda. Čtvrtý kolo je jasný Arcane Nullifier. Teda samozřejmě za předpokladu, že nebudeme muset něco odstranit pomocí kill commandu. Jakože možná budeme muset. Jakože asi ano. Budeme muset. Mhm. Dobře, kill command a dráčka tam navezeme a dáme Vorgena. Nemáme žádnou beast, nemáme nic. Takže to udělá jenom 3 damage. Tak, máme poměrně hodně slabý board. 2x2, 1. Chtěl by to pro něj nepříliš šťastné kolo. Shadow World Pain na tohle. OK. Jasně. No proč ne? Hele, já ti v tom rozhodně... bránit nebudu. Arcane Golemem tradeovat je takové neúplně slavné. Facehunter to samozřejmě dělat by neměl, ale my nejsme Facehunter. Tohle je nepříjemné. Hodně nepříjemné. Tady vyzvracel celou svou ruku. My zahrajeme Tigra. Protože se si ho pomocí zbavíme Nullifiera. Chtělo by to, pokud nebude tradeovat. Unleash the Hounds. Unleash the Hounds by to chtělo. Kill command taky není špatný. To vám teda, pane, povím, že ten kill command, ten je opravdu docela dobrý. A docela dobrý je i Demolisher. Protože, jestli mi přežije, tak jedno z těch dvou zabije. Pokud je samozřejmě nevytraduje s něčím. Ačkoliv bych si přál něco jako kill command, sakra, něco jako kill command nebo něco jako unleash the hounds, tak přece jenom Azure Drake by byl takový zajímavější, si myslím. Vytradoval to všechno. Freezing trap by byla docela fajn, ale ne na tohle. Nepotřebuji, aby mi silencenul něco dalšího. A na tohle už nemáme manu. Sakryš. A budeme face. On se přesto stejně nebude moci dostat. Bude tedy moci se přesto dostat, ale ne v tomto kole. Nebo v tomto kole, ano, ale nebude mi moc udělat. Už něco dalšího. No, na tohle se taky freezing trap nehodí. A Defender of Argus je fajn v tom, že mi dovolí nevyměnit 2 miniony za jednoho, ale jenom jednoho za jednoho. No, respektive všechny ty miniony. Tak. A zahrajeme jen tak pro srandu Freezing Trap. Hej, když jsem s ním možná měl počkat a... A
podstatě vyzjistit, co bude mít. No, je jasné, že toto okamžitě zabijeme. Když má imp 1-1 a on mu sebere, ne, to by musel životné útok sebrat, jasně. Nic, přemýšlím. Přemýšlím nahlas. Tak. Chtělo by to nějaké něco. Azure Drakea, no Mish Inventora. Něco. Protože tenhle top deck je docela bolestivej. Kill Command by to teďka chtělo. Ano, Kill Command. Máme Beast, tak to budeme moci zabít. Kill Command by to skutku chtělo. Máme Nullish Inventora. Stále by to chtělo Kill Command. Máme Unleash the Hounds, což není vůbec špatné. 2, 2, 2, 2, 2. Jo, to bychom mohli zabít. Počkej, kolik to bude? To budou dva čoklíci. Každý bude mít 2-1. Jo, tak nějak zabijeme to, no dobře. Tak. Já už nemám manu, sakra. Sakryš. Nehrajte Hero Power příliš rychle a zbrkle. Nemuselo by se vám to úplně tak vyplatit. Au. Freeze minion. OK. Quick shot. Můžeme ho... Můžeme... Můžeme takhle. Tohle z toho top dekování... Ew. Traduje. Byl by blbý zabít prvé toho kultista, protože on pak dá někomu vlastně plus 3 život, což by nebylo zrovna dobrý. Kolik on mi udělá příště damage za předpoklad? Kolik já můžu udělat damage? 2, 4, 6. On se nemůže vyhýlovat. No hele, lepší to nebude asi. Face úplně si má heal teda. Nebude mít heal. Příští kolo mě nemůže zabít. Nemůže se healovat, protože je v shadow formě a Holinovu by musel mít. A nemá Holinovu. Tak to je fajn. To je velice fajn. No jo. Tak... 4-1. Dobrý. Pokračuje to slušně. No. Ale to draw vázne teda. To draw tak neskutečně vázne. Nevím, kde se flákal Azure Drake ještě. I když máme 3 draw, quick shot, to je hodně situační. To je taková záchranná brzda. No Mish ten přišel a Azure Drake byl někde zahrabadej. Ten se flákal. Každopádně,
To je pro tuhle epizodu všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Hearthstone Arény. A my se jako vždycky uvidíme někdy příště. No tak čau.